Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Kohák. Jakub Kohák, režisér a herec, nebo herec a režisér. Trváte na nějakém pořadí? Já bych toho herce trošičku potlačil. Vyzmizíkoval. Ale režisér, jak reklam, tak hraných věcí. Ano. Ale herec taky. Tak jako z donucení, nebo tak jako z legrace. Z legrace, jo. Hmm. Ale zapomněl jste na fotbalistu. Jo, tím vy prý nějak hodně trpíte. Trpím a s tím se váže ta, jako talenta věc. No. Mně bylo řečeno, že je zvykem sem nosit hodnotný dar. Ano. Někdy drahý. Ano. Tak jsem vybral ze své sbírky svoje kopny střelky. Čili můžu říct, v tomhle hrával Kohák, jo? Přesně tak. Jsou v boji kalený hodněkrát. Jsou vaše. Prosím vás, jsou nádherný, opravdu. Taštičku na ně nemáte náhodou. Zatím ne, to musíte z vlastních zdrojů. Jo, jo. Teď bych to potřeboval dostat z toho stolu dolů. Jak byste to navrhoval udělat? Já bych je zatím... Pojďme společně. Společně, nebo dobrá. Tak dobrá, tak je tak rozhodný. No, tak to jste moc hodnej, děkuji moc. Já jsem delší dobu nehrál teda tečku. To nevadí. To nevadí, ale vy jste maniakální fotbalista jako fanoušek nebo i hráč? Já jsem především aktivní hráč. Aktivní hráč, jo. Jak se to projevuje? Jako, že ráno jdete na trénink? Trénink já už nepotřebuju, já už hraju výhradně zápasy. Jenom zápasy. Ostrý zápasy, rozhodčí pískne, jdeme na to, chlapi. No dobře, ale jako myslíte v tom smyslu, že jdete na nějaký amatérský zápas, nebo co? Já jsem vás neviděl v žádný ligový sestavě zatím. To se divím, ale my hrajeme několik lig. Já jsem totiž účastník několika týmů. Aha. Z čehož nejvýznamnější je Gusano Srochos? Ano, Rudý Červy. Mm-hmm. Hrajeme futsalovou ligu, mně se zdá, že to je pátá nejvyšší soutěž. A zajímavostí je, že jsem dvakrát nejlepší střelec našeho týmu z posledních dvou let. Vy si asi vybíráte kluby, kde máte šanci být jedním z nejlepších střelců, ne? Je to tak, no. Je to tak. No a na druhou stranu, vy jste hrál v tom okresním přeboru, nebo v čem tam jste hrál? Brankáře, nebo co? Ano, brankář. Že? Tam jsem se uklidil do brány. A dokonce jste to i režíroval, ale... Jenom dva díly jsem dostal. No dva díly, no a taky jste tam hrál brankáře v těch dílech. Taky. Čili jste to z brány režíroval? Z brány a taky spoza kamery. No a mě by zajímala jedna věc. Vy děláte taky reklamy a jste jaksi považovaný za jedno z nejtalentovanějších. Aha, no tak. No, já jsem tady strašně zdvořilej, jo, ale... Jste opravdu považovaný za jedno z nejtalentovanějších. A mě by to trošku zajímalo. Jednak by mě zajímalo, to jsem někde četl, že oni už se dneska trošku třídějí, ty režiséři reklamní, že nedělají všichni všechno, jako že tenhle je dobrý, tak bude dělat zubní pasty, oblečení, veselý nějaký scénky. Je to tak, že se to trošku specializuje? Nebo je to rozlišuje? Tak. Jo. A na co jste vy? Až tak. No ne, ale tak vy děláte hlavně ty hraný, ne? Já dělám hraný a pokouším se do nich dostat příběh, mm-hmm. anebo nějakým způsobem ten skript, scénář, říkám skript, nějak jako povýšit nebo tam najít nějakou originalitku. A děláte jenom pro české firmy nebo i pro zahraniční? I pro zahraniční. A je v tom nějaký rozdíl třeba v tom jednání, když jednáte s tou zahraniční nebo s tou českou? Jsem nucen mluvit anglicky, což... To je první věc. Úplně, Ale myslím v těch zvyklostech, jestli jsou tam nějaký jiný zvyky nebo něco. To asi záleží na tom, kdo je ten klient, z kterého je regionu. Ale... A takový nejblbější klient, co jste zatím měl? Co se mi stalo? Asi to bylo polské pivo. Jo. Hmm. A proč, co se dělo? Tam se dělo to, že to byla taková větší reklama, oni tomu říkají jako imidžová reklama. Natáčelo se to několik dní v Malajzii a ten skript vypadal nějak. A poté, co jsme se jako dohodli, že do toho jako půjdeme, tak se začal jako měnit k horšímu dost. Jo. Takže se tam projevily takové věci, že třeba byla jako diskotéka a děvčata nesměly zvedat ruce na, jako nad hlavu třeba. Jo, že to je jako necudný, jo, nebo... Zřejmě ano. To a takových věcí tam bylo třeba 30. Vysvětlili, ale já jsem s tím nechtěl souhlasit. No to je u reklamy problém. A je to taky tak, že tam sedějí zástupci klienta, dívají se na to, co točíte a hned po záběru vám říkají připomínky. Jo? Přesně a vy s nima tak jako handlujete, co se vám zdá. Ano, co, ano, jo? Ano. A už se stalo, že jste se hodně pohádal někdy? Stalo se to, ale v poslední době už to omezuji. Už tak jenom řeknu, jak já si myslím, že to je nejlepší.
A když to není akceptováno, tak už to nechám být. A co vy, a točíte si něco pro sebe jako? To točím spousta věcí. Jo. A co točíte? Třeba jak náš mančaft nastupuje. Nebo, jo, takhle. Nebo jak jako Píďa třeba jako centruje, kde on dává pěkný centry. Píďa? No, prosím. Jako spoluhráč. My máme přezdívky. Já mám Kohýňo, jako Kohýňo. Jako čili portugalský. Máte hodně záběrů s Píďou, jak centruje? Nejenom s Píďou. Ale to vy natáčíte přímo na tom hřišti? No, buď natáčím já, když jako zrovna střídám, anebo pověřím kolegu, aby to točil. Aby to točil. Čili vy hrajete a pak večer se jdete ještě mrknout doma, jak jste hrál. Přesně tak. Dělám analýzy, reporty a tak. Děláte a takový ty s kroužkama děláte analýzy? Ne. To zatím jenom jednou, to je dosa náročný. Jednou. Tady vidíš, si nechal džuznu, obrana se stáhla. A... To je hrozně často, to co teďka říkáte. Že jo? A vy tam máte jakou pozici, teda útočník? Nebo já jsem, já tomu říkám útočník, ale alias jako snajper, se zabijánským instinktem. A vy jste asi takový ten, co hraje se vší vervou, že jo, malinko? Pokud jsou síly, tak se vší vervou. Jo. Ale těch sil už moc není. Ale teďka jsem to jakoby vychytal. Jo. A dávám si Red Bulla před zápasem. Je to se nesmí říkat, co? Můžete to říct, jo. Lidi jako vy to můžou říkat. Jo. Ale, protože to není reklama vlastně, ne. Ale to, že je vidět, že to... Vzhledem k tomu výkonu potom, že to není reklama. Že to není nic, co by ten výrobek nějak zvýhodnil. To rozhodně ne. Naopak, si můžou lidi říct, a to já toho nechám teda. Přesně. To už to pít nebudu. No dobře, ale kolik vy tak dáte času tomu fotbalu, nebo máte nějaký turnaj taky? I turnaje hrajeme. Jo. I fotbal. Já vám to můžu říct, jestli chcete jako by týden celý svůj. To byste byl hodný. Jako kompletní nebo jenom fotbalový? No jako by co se týče sportu. Jo. Ano. No tak dobře, je vidět, že to chcete říct. Nechci. Ne, já vám v tom nechci bránit, ne, ale ne, řekněte ne. To. Ne, je to váš pořad. Ne, ale je, ale my jsme tady ještě sportovní týden neměli, řekněte. Dobrá. Pondělí. Jsem mýval zápasy. Už máte takový sportovní tón. Mám. Pondělí. To mám. Takový atletický jako. Děkuji. Pondělí, no. Pondělí jsem mýval zápasy za Letící hřebce. Letící hřebci? To byl náš taky tým, který hrál zápasy jako v tělocvičně. Ale tam vás vyřadili, rozpadli ne? Jsme se. Rozpadli. No jo, ono na hřebce vždycky dojde. Právě, no. Ty jdou jako první. A courající valachy jste nezaložili ještě? To zatím, to jako čeká. Jo, to je rezerva. Pondělí. Úterý volný den. Úterý je volný den? Je. Tak to sportujeme stejně, aha. Středa, basketbal. Basketbal, aha. Tam jsem členem týmu VŠT, medicína Praha B. Hrajeme druhou třídu. Škoda to Bčko. To je druhá nejnižší třída, co je. A jaký jste tam dobrý? Tam jsem výborný. Výborný. Tak to je štěstí. Je. To máme středu, jde to rychle, pojďte. Středa je pryč. Čtvrtek, většinou volný den. Zase. A tak to není tak nesympatický týden. To ne, ale... ladím na pátek. No to jasný. Já jak mám volno, ladím taky. Většinou do pozdních ranních hodin. Ano, ano. Protože čtvrtek je jako malý pátek, jak říkáme my sportovci. Ano, to je malý pátek. A je to takový předpáteční večer vlastně. Ano. Pátek o 6 hodin, USK fotbalová asociace, ostrý zápas. O 6 večer. Mhm. Tam jsem dokonce i generální manažer toho týmu. Což se projevuje jak? No, nějak moc, ale... Jako, že tak jako, jako buzeruju ty kolegy, aby napsali report, nebo... Aby chodili včas a tam. Jo, čili to máme pátek, od 6, ostrý zápas. Ano. Čili to asi vrchol týdne trošku, ne? Pozor, nevíme ještě víkend. Pozor. Sobota, volný den. Volný den. Zaplať pámbu po tom pátku. Aspoň něco. Já jsem měl obavy, hele. Tam neděle, florbal. Florbal. To je Vršovická asociace florbalu. Uh-huh. Tam jsem předseda. A vy hodně rád papalášíte takhle, rád, že? Rád. Pokud jsou z toho výhody... Kterými jo. S tou kinou, tak moc rád. Aha. A tam se přesuneme do restaurace a tam hrajeme ještě jakoby fotbálek tenhle ten. A v tom máme taky svůj lidi. Tenhle fotbálek. Tenhle malinký. Jo, jo, jo. A to, když vás takhle poslouchám, ten rozvrh, vy jste svobodný? Ano. Mě to napadlo. Jste popisoval ten týden. Ale jakoby mám partnerku a dokonce i jako děcko. Prosím vás. A jak často ty tam v tom týdnu taky někdy jsou? Jsou. Jo? To jsou jo, ty volný dny. Moment, zapomněl jsem, ve čtvrtek máme ty jako Gusano s Rochos, Rudy Červy. Ježišmarja. No tak to taky klíčový asi nebude. To je klíčový. To, když jste to zapomněl, no když jste to zapomněl, tak to no, tak to klíčový nebude, že jo? Asi. Je to klíčový. No dobře, a doma jste kdy, jako teda u toho děcka třeba?
No, když není ten sport, tak jsem doma. To jsou ty volné dny? Volné dny. Příprava na zápas. A vy si děláte přípravu na zápas jako fyzickou nebo psychickou? Jako psychosomatickou. Řekněme psychickou. Psychickou. Hmm. Že řeknete, že teď mě nehbej, zítra mám zápas? To ona ví, to už vůbec tomu jako nedochází. To neskouší ani. Ne. Já jsem v úplném jako klidu. Jo. Levituju skoro, kdybych jo. uměl, ale jinak jako ležím a připravuju se na zápas. Pardon, to ležíte třeba už odpoledne předcházejícího dne, se připravujete a ten den ještě ležíte až do doby zápasu? Párkrát už se to taky stalo. Jo. Byste neměl proleženiny z toho přijít. To zase ne. To já vyběhám zase na tom zápase. To vyběháte. Ano. No a potom teda, když to odehráte, tak byste říkal, že mají psát report nebo co? Ano. A proč? Jaký report? Report to je takové jako povídání z toho, co se stalo při zápase, jak kdo hrál, a co tam jakým jako situacím je? Došlo. To je hrozně zajímavý. A pak se to, samozřejmě ten jako report se týká i událostí po zápase. To znamená restaurace, nějaký, řekněme, návštěva jako zařízení kulturních a tak. Počkejte, ale co je v reportu z toho zápasu? Jako no, vyhráli už se stalo, že tam toho moc není. Už se spíš jako věnujeme tý jako druhé části. Ale když je jako poctivka, tak napíše i něco z toho zápasu. Napíše jako vedli jsme 1-0, pak se to vyrovnalo a nakonec. Vedli jsme 1-0, pak se Renda rozeřval, 5 minut se jako nehrálo. Hrálo, byla uklidnilo. Hádka. Tak, byla hádka. Potom neskutečný tah, nebudu říkat koho, třeba můj. Může se to stát. Kohýňo, hat-trick během 7 minut. Dal jste někdy hat-trick? Ježišmarja, tyhle ty kopsny dali třeba 30 hat-tricků. Jako, a byli tam soupeři na hřišti? Jako? No, většinou ne. No a takže vy celovečerní film zatím nepřichází v úvahu, protože to máme škoda času? Zatím ne, no. Musí být nějaká látka. Takhle, kdybyste ubral třeba jeden z těch zápasů týdenních. Mm-hmm. Ten čtvrtek tam vypadá. To ne, to je gusánost, to ani náhodou. To spíš ten basket, tu středu. No tak středu, kdybyste vyhodil ten basket, který se tam ani nehodí. Máte pravdu. Jo, tak je možný, že byste ty středy mohl využít k přípravě právě třeba toho filmu, protože možná byste to udělal krásně. No ale já nemám ten scénář, to je to. Tak ho musíte někde sehnat. No. Nebo vy jste zvyklý si to psát sám? No to ne, právě. To ne. Já bych potřeboval to dostat. Jo, ale on vám to někdo pošle, ne? Vám to nabídnu. Teďko tady po tomhle pořadu vám to nabídnu. Jsem pro. A řekněte, co chcete teda, ať vám vědí, co vám mám posílat. Tak mě, chcete komedii nebo drama? Něco jako Motýlek třeba. Ze Steve jako McQueenem. Se Steve McQueenem. Hmm. Vy máte rád hodně Steve McQueena? Spíš se mi líbí ten příběh. Ten příběh. Takových moc nebude. No, je to zkuste alternativu nějakou ještě. Jo, dobrá. Motýlek, kdyby nepřišel, tak aby bylo co poslat. Motýlek, Vrchní prchni. Vrchní prchni už by mohlo se sehnat, ne? No nevím, zkusme ale, to. Takže buď takovejhle příběh, anebo komedii, jo? Ano. A nebo nějaký úplně, který teďka na který jako nepřijdeme spolu. No tak je to možný, no. A chtěl byste, aby tam třeba hlavní role byla taky jaksi herečka, nebo komik, nebo máte tuhle představu nějakou? Já to zatím nemůžu obsadit. Třeba herečku, když obsazujete do reklamy, tak jak to děláte? U reklamy jak se mi líbí, to jde o to. Jo, takhle jednoduše, jo. No, rovnou. No ale schvaluje to klient, ne? Musí. Jo. Hmm. A už se vám stalo, že ji nechtěl, abyste ji chtěl? Hodněkrát se mi stalo, že třeba ty herci nebyli schváleni. Vám se líbili, klientovi ne? Ano. Teď oni mají takový divný výhrady, že jo? Mají. Ale pozor, tam ještě je jako jeden článek a to je agentura reklamy. Ano, ano, to je mezi tím. Takže ještě. Tam toho víc těch jako faktorů. No. No ale tak to je taky věc režiséra, jestli si to umí obhájit, že jo? Umíte to? Umím. Jo? Ano. Třeba kdybych jste mě chtěl na reklamu a oni mě nechtěli, tak co byste říkal? Já vás prosadím. No dobře, ale jako, jak byste argumentoval? Já bych třeba dejme tomu, že by to bylo na mladý sportovce. Něco. Tenisky pro mladé. No, já bych řekl, že už má jedny výborné kopačky doma. Jo. Že v ní trénuje. No. Takže to ideální adept. No a víte, co oni mají? Oni pak vždycky říkají, aby to bylo pro mladý, aby to bylo optimistický, aby ten zákazník měl pocit, že jo, tak on je někdy problém jim vysvětlit, že tenhle člověk to splňuje, ne? To bychom dali nějakou jako by kampaň, která by byla jako srovnávací třeba. Jak? No, že byste byl jako zástupce té jako jedné skupiny a pak druhá. Jo, proti mě by byly ty mladý, jako. Ne, to jsem nechal říct, to ne. Už vidím, že mě šoupete někam hrůzně. Vůbec ne, to ne, to bych nerad. Ne, ale tak jak bychom to udělali, abych se tam jako vecpal do reklamy pro mladý? To bude těžké. No ne, třeba nějaká rodina, mají prací prášky a do rodiny vás dostanu.
No ale přijde jako milenec mladý maminky. Je to tady. Jako překvapení. Překvapení to bude. No, ale jak byste to zdůvodnil? Jako s tím, že nesu ten prášek. Že se seznámili v temném baru. To by šlo, ale pozor, já nesu ten prášek. Tak, jak jste ho koupil ve večerce. Jo, vy byste hodně s tou tmou pracoval. No, musel by. S tím, že až teď je vidět, co se stalo. Jo. Tak. A divák není blbej, on by si to domyslel. No, ale tak oni jsou někdy divný, ty reklamy, že jo, v tom, že to je představa toho klienta, tak on to působí tak uměle, mělo by to být jakový realistický. To takový... je to, o co já se jako snažím. Že jo? Ano. No, já si to taky myslím, já myslím, že v tom jako máme společnou tu takový autentický. Ano. No a tak proč já bych nemohl mít jako milenku z mladé rodiny? Mohl, ježišmarja. Že jo? A oni mají všude hedvábný prádlo, peřiny, bledě modrý, růžový, ty okna bílý a najednou přijdu já a nesu prášek. Nevidím v tom problém. A řeknu tomu manželovi, to čumíš. To asi by čuměli všichni. No ne. A... ale pak by se... pak by se ukázalo, že já myslím ten prášek. No jasně, teď jo. Jo. To čumíš a prášek. Prášek. No jasně. Tak to máme hotový. Hotovo. Zkusíme to nabídnout. Já myslím, že jestli se na to bude dívat nějaký vlivný jako klient, je to hotový. Točíme. Příští měsíc tam budete muset vyhodit ten basket. A je, je. No to za tohle stojí, to bude dobře placené. Ale ono, to ještě jsme neřekli, že se jako natáčecí dny, ty se uspůsobují tomu sportovnímu programu. Takže v pátek se netočí třeba. A to mě tak nevadí. Pátek bude volný. Pátek je lepší, že volný. Bezvadný. Jakub Kohák!